Tak v každém případě vnímám tu situaci jako politické rozhodnutí. My jsme se tomu věnovali v Senátu velmi podrobně, v podstatě celý měsíc červené za další následující měsíce. A to vyhodnocení, které bylo realizováno na tom veřejném slyšení, z toho jednoznačně vyplynulo, že ta studie proveditelnosti má mnoho a mnoho závad. Vyjádřilo se k tomu velmi negativně Ministerstvo životního prostředí. Vyjádřilo se k tomu negativně Ministerstvo financí. Máme negativní stanovisko Akademie věd, máme negativní stanoviska celé řady přírodovědeckých fakult, prostě lidí, kteří se věnují živé přírodě. Tady pánové k tomu přistupují technokratickým přístupem a tu živou složku úplně opomíjí. Oni chcou první zdevastovat to území, až následně prostě vytvořit nějaké nové biotopy. My si myslíme, já jsem o tom přesvědčen, zabývám se ochranou přírody a ochranou krajiny celý život, že je potřeba zachovat ty stávající ekosystémy, udělat celou řadu opatření v krajině a to poslední, co potřebujeme, je vodní koridor. Jsem úplně překvapen, že ten materiál šel do vlády bez jakéhokoliv rozporu a jsem o tom přesvědčen, že přišel nějaký pokyn z hůry a myslím tím z hradu a prostě ten pokyn byl jednoznačný. Splníme sny pana prezidenta. Já nemám nic proti snu pana prezidenta, ale vláda je tu od něčeho úplně jiného a měla by velmi smysluplně nakládat s financemi, s penězi daňových poplatníků. Já jsem patriot tady toho území, prostě kanál by měl rozdělit Novojičínsko velkou jízdou v krajině a budu dělat vše pro to, aby ten kanál nestál, aby ten koridor nebyl. A osobně si myslím, že ti pánové jim chybí cit a pokora a úcta k přírodě, že prosazují tento velký záměr.